Na 1. máje se přepisovaly rekordy. Vrchol Petřína byl stejně jako každý rok nejčastějším cílem zamilovaných dvojic a toho využila agentura Dobrý den. Kdo chtěl, mohl se zaregistrovat do pokusu shromáždit v jeden okamžik na jednom místě co nejvíce líbajících se párů. Dosavadní rekord byl v podstatě takový, že bylo maximálně 28 párů líbajících se na jednom místě, konkrétně v obchodním centru. Dnešní rekord byl krásně překonán, vidíte za mnou ten dáv, je to celkem 66 líbajících se párů, krásný. A padl i druhý rekord. Během dne se pod rozhlednou políbilo a nahlásilo to pořadatelům 711 párů. Svou manželku Dagmar přišel na Petřín políbit i bývalý prezident Václav Havel. Tato dvojice se ale do překonávání rekordu nezapojila. Dlouhé polibky se na Petříně jistě dávaly do pozdních hodin, ale komu byste naopak pusu nikdy nedali? No tak tomu politiku asi žádnýmu. Někomu ošklivýmu, koho nemám ráda. Asi nějakému zvířeti, nějakému pavoukovi. Miloši Zemanovi bych nedala pusu teda. Dál už se milencům na kameru odpovídat nechtělo. Hodlali se svou drahou polovičkou co nejrychleji zmizet někam do ústraní a ve stínu rozkvetlých stromů překonávat své vlastní rekordy.